Tak a teď rozhodně neodcházejte, máme 6700 lidí na streamu, jde to jenom nahoru. Pane bože, OK. OK, tak... Toto... OK. Tak jo, Smolíku, díky moc za 100. Dejte odběr, dejte like na stream, ať se to víc doporučí. Všichni dejte like na stream, ať se to doporučí co nejvíc lidem. Pošlete ten stream co nejvíc lidem, co znáte. Tady to bude šílený. Díky moc za sponzora. 500 zbývá. Ani ne, tyjo, 400? To fakt teďka vyjde, to je neuvěřitelný. 67 lidí na streamu, teďka jsem viděl. 7000, nezmiňujte mě, sakra. Na serveru. Vypně, jak se to vypíná? Nějaký admin, poradí mi? Poradí mi nějaký admin. Sakra, netagujte mě na tom, v chatu. Nastavení. Oni všude zmiňujete, nezmiňujte mě. Já to potřebuji vypnout. OK, 400 lidí. No ještě jsem to říkal, sakra. Já potřebuji to vypnout, to je strašný. Já nevím, jestli se to dá někdo vypnout. Já nevidím Discord, napište admin do chatu jenom, prosím. Tady to nejde vypnout! Nespamujte. To je historický moment. 400 zbývá. OK, teďka rozhodně neodcházejte, protože pak můžete napsat, že jste... Nejjídlo tady, nejslevy Foodora, nejsranda s rodinou Foodora. Dobrý, lidi. Banánko, OK, nějak pořádně to tady chodí na tom, ale nevadí. Hlavně, že vidět počet odběratelů, to je hlavní. Už zbývá tak málo. Máme tu 113 lidí na serveru. Milionovou fotku. Ale já jsem teďka dostal díky moc za koupení předběžného přístupu. Pane bože, to už se blíží 8000 lidí na streamu skoro. Já se tady nestíhá ani updateovat, kolik tady je lidí. Ale tohle to bude šílený, legendární moment. Tady se propásnout, ale... Tak dlouho, já už začnu možná to tady jako trošku okecávat. Protože samozřejmě nic nehraju, jenom se tady čeká. Takže je to, tyjo, kolik to bude, no? 7 let to je, 8, začal jsem 2017. Takže... Nebo ne, kecám? Jo, 2017 jsem začal. Takže bude to skoro 8 let. Jako, co jsem tady. Co točím, co se snažím dosáhnout tady toho. 300 lidí zbývá. A je to neuvěřitelný, jako před 7 lety jsem si tady to nedokázal představit. A jako wow, tohle je ten moment, jako prostě, co se zapíše do historie. Nevím, kolikátý kanál v Česku, 13. nebo 14. v historii, co dosáhnul milionu odběratelů. Takže díky moc všem, co mají odběr, pokud ho máte, tak ho rozhodně nerušte. Nechte ho tam, pošlete ten stream úplně všem lidem, co znáte. Ale myslím si, že už prostě za pár minut to tady je. Je to neuvěřitelný. Já jsem si nic nepřipravoval, protože jsem absolutně nečekal, že to dneska vyjde. Jako dneska teďka, že by to mělo vyjít. Tak to jsem sakra nečekal. No. Takže, jdeme odpočet. Poprosím lidi v chatu, ať nespamujou tady v Minecraftu. Ano. No jenom děkuju všem, co mají odběr, co sledují videa. Tohle je neuvěřitelný, sakra, 1 milion odběratelů. Tak dlouho se na to čekalo. Tyjo,
Fakt. A možná to vyjde fakt na těch 10 000 lidí na streamu, jak jsem říkal, to je neuvěřitelný. To je sakra neuvěřitelný. To bude legendární. Doufám, že to užijete stejně jako já, hele. Já, jako ty odběratele, abych řekl pravdu, poslední dobou zas ani to tolik moc neznamená. Jako, ani jsem to tolik neřešil, protože stejně ten YouTube poslední dobou se hraje hodně na ty doporučení a podobně. Takže jako dávat odběr ani není zas tak důležitý v moderní době, ale samozřejmě ten 1 000 000 úplně všechno mění. To je prostě krásný kulatý číslo, to největší, který jde v Česku dosáhnout. A jako jsem za to moc rád. A to je šílený, to je šílený. OK, dáme samozřejmě 200 odběratelů zbývá. Já ani nevím, co mám říct jako za ten 1 000 000, já ani nevím, co mám sakra říct. Záznam bude, ale já jsem si nic nepřipravoval, sakra, myslel, že si připravím něco na další stream. A já nejsem vůbec ready. Sakra. Já nejsem vůbec ready, guys. Tak co kdyby ten stream teďka vypnul před 1 000 000 a necháme to na příště. Já nevím, já jenom jako děkuju, já prostě nemám co říct. Díky moc za ultimate přístup. 100 lidí. Trospy, díky moc. Za 200 korun. Tak jo. No já už asi teď budu jenom čekat. A je to tady, no. Dejte odběr za 1 000 000 SUBS, bude VEBKA. Proč to čte ty donaty? Já to mám vypnutý, ale. Ok, já nevím, jestli to slyšíte, nebo to slyším jenom já. Ale nevadí. 100 odběratelů. Poslední 100. 10 000 lidí na streamu už bude. Pane bože, tady to je legendární moment, já si tady vzletím. MC Rybář. Nejlepší server. Tomu chci poděkovat. Já jsem beze slov, jako já jsem beze slov. Jenom to prostě nám nechám dojít už, nebudu nic tady o toho kecávat. Vlevo nahoře vidíte odpočet. Tak jo no, až tam bude 1 000 000, tak si připravte všichni, já nevím, konfety, emoji, nebo já nevím, 1 000 000. Tak jo, už se to blíží. Ono co pak ani to tam nebude vidět. Já nemám ani připravený ten counter dost velký na to, aby tam byl vidět ten 1 000 000, takže jakmile bude 1 000 000, tak ono se to posune na tom counteru vlevo nahoře a nebude to tam vidět. Jo. Takže buďte připravený, že ono se to vlastně posune a já to mám oříznutý blbě. Možná jsem to měl ještě stěnou upravit, ale už to nebudu dělat, už mě to je... Tak jo. 20 odběrů. 20. Nechám to tam dojít. Pane bože. 5. 4. 3. OK, je to tam, OK, je to tam trošku vidět, 1 050 000 odběrů. Pane bože. OK, a je teď najednou to letí, všichni čekali, až dají ještě odběr, přesně ten 1 000 000, no jasně, 1 200 000, tak proč ne, jdem rovnou na 2 miliony tady ten stream. Pane bože, OK. Je to tady 10 000 lidí na streamu, co zažilo tady ten moment. To je neuvěřitelný, sakra, já jsem to dneska vůbec nečekal, to zapnul jako jen tak. Já nemám slov, sakra. No, ale já nevím, no, já nevím, ale. GG, díky moc všem. Tak asi k tomu něco řeknu, no, jako je to neuvěřitelný. Díky moc všem za podporu, díky moc všem, co jsou na serveru, co jsou tady na streamu. Hele, ještě neodcházejte. Hitli jsme to, ale jako tyjo, to bude 1 000 000 tady ještě to, jako jdeme prostě ještě mnohem vejš. OK, no. Ale oslava je tady na lobíčku, já teďka nedokážu ani nic hrát. Tenhle stream měl být 2 hodiny, ale je to 30 minut.
Ale díky moc všem, co mají odběr. Díky moc všem, co se kdy dívali na video. Co dali aspoň jedno zhlédnutí. Co, já nevím, sledujou mě, ať dlouho, ať krátkou dobu. Je to úplně jedno. Tady to je prostě neuvěřitelný, jako sakra milion. Já sakra nevím. Díky moc všem. Můžete napsat do chatu, jak dlouho se díváte, ať vím, ať vím, tyjo, já ani nevím, co, tyjo. GRATULUJUBRO. Já nevím. 8 roků, 15, 5 let, no, ale tyjo, já jsem beze slov, jako já úplně slzy na pokraji, ale ne, že bych brečel, jakože, ale prostě, jako jak moc se možná jako směju, nebo jak moc jsem prostě rád. Ale jako to je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný tady to. Díky moc všem za podporu. Tady to jsem si nikdy nedokázal představit. Jako wow. A kde jinde, než prostě živě na nově spuštěném serveru MC Rybář. Díky moc všem, co se prostě dívají, co mají odběr. Jako já... To je prostě skvělý moment. Jako... Na tohle nezapomenu do konce života a jsem za to vážně moc rád, ale. Díky moc všem. Díky moc. Jo, já už to sakra nezvládám, já nevím, co mám říct. To je prostě neuvěřitelný. Tolik sakra lidí, 1 milion, to je 10 lidí v Česku. No a jako spolu s Slovenskem to je skoro snad